Bylo nám doporučováno, aby jsme pracovali s katedrou dokumentary, katedrou scenaristiky. Jo? A tam byl nějaký posluchač, který se jmenoval Hajk Marderosian, on to byl Armén, který měl napsaný ten takový příběh. A mně to bylo sympatický, protože za prvé jsem si tam mohla namontovat klavír, za druhé takovej ten můj podvědomý, to podvědomí inklinování k jinakosti člověka jako takovýho, jo, mě vyhovovalo, takže mě byl ten scénář, byl velice sympatický. Hey, what did I do then? Yakomba kutawao, ni mwembamba sana, na yote wasemayo bwana Fati yasikie, yote, wazungumzao na yasikie mie. Hmm, hawajui. Ja ti vadí, to jo, to jo, ale černý podnájemník to ne. Máš bony? My dear landlord. Everything you say is yet had by a pair of ears. Mnanisengenya, mnafikiria kwamba sifahamu. Bwana mkubwa Fati yasikia. That is the music. Hmm. Lifta. Indio ngrazi. Dale. Ahoj kamaráde, tak co je novýho? Jo, co jsem to chtěl. Prima svetr, člověče. Ah, pane, ne, to je tam, když fajn, jak on vás dví, když čokoláte, jako, hm? A když jinak nedáš, tak... No jo, američky, to je hned jiná chuť, kamaráde. To valení, to víš? A stačí jen čuchnout. Hm? A, zapalovač. Ty si žiješ, kamaráde. Hm? Pro mě, hold, civilizace znamená komfort. Unajua, bwana, hata uko Amerika, hata uko Australia, au Afrika, watu wote ni sawa sawa, unaweza kufahamu mtu kwa ajili. Mm-hmm. Máš tam zeta base... na nopřít. Jo, ty máte naše starosti. Můžu si třeba já jít na vyslanectví o novej byt, nějakej větší? To víš, budeme tři. Fajn. Stará už je z toho celá nervózní. Asi je to nějak, jak říkal pan profesor Vasman, je to nějak v koze, jo? Prostě mě není příjemný nebo uráží mě, když jakákoliv jinakost je důvodem k nějakému, jaksi k nějakým špatnostem nebo k nějakému. Jo, prostě nějak to není revolta, to je prostě jenom pocit brát člověka jako člověka po něm tímto způsobem a ne jiným. God is punishing me. God is punishing me. Odkud jste, soudru? Helenka, je mimo Prahu. Afrika. Je mimo Prahu. Halo, halo, pánové, co je to tady, co je to tady? Vidíš, to je kádrový dotazník, vidíš to? To je legitimace. Jo, dí rovně. Český národ, ten dopad, jako se nází u chlupce. Já jsem to vždycky říkal. Právě byla taková ta animozita proti černochům, černý huby, tu sexový bony, holky, že jo, a takový ty blbosti. Tam s obsazováním začal problém, protože dokonce mě žaloval, že jo, svaz afrických studentů. No, takže já jsem to vyřešila a tam byl ještě, že ten člověk musí aspoň trošku být muzikální, nemusí umět hrát na klavír, jo, ale aspoň teda to. No tak ten svaz afrických studentů mě Afričana zakázal obsadit, takže já jsem teda po těch svých možných expedicích na koleji a tohle z toho večírcích na koleji a to, kde jsem se pohybovala mezi těma studentama, objevila tohoto kluka, který byl Kubánec, dělal katedru tělesné výchovy, jo, a byl velice, velice tvárnej takovej i v tom fyzickém projevu a tak.